Kraj Vysočina přivítal v polovině března velvyslance Spolkové republiky Německo jeho excelenci Christofa Isranga. Celodenní nabitý program odstartovalo setkání s členy Rady kraje Vysočina v Jihlavě. Vztah České republiky a Spolkové republiky Německo je i z hlediska ekonomických vztahů, ale i politických a jednání jednotlivých představitelů na vysoké úrovni. A já jsem rád, že pan velvyslanec nás navštívil, protože tady je 35 firm, které mají nějaký podíl nebo jsou vlastněny majiteli z Německa. Určitě některé ty vývojové záležitosti, které oni tady produkují, pozvedávají úroveň Vysočiny a těch vztahů. Podnikání, kultura a školství, to byla hlavní témata, která provázela návštěvu velvyslance. Christof Israng zavítal na gymnázium Jihlava, kde s učiteli i studenty diskutoval o úspěšných česko-německých projektech. Vím, že hodně škol by se mohlo od zdejšího gymnázia učit, protože tady ta spolupráce probíhá výborně. Nicméně se musíme zasazovat o to, aby německý jazykový diplom byl ještě více uznáván a aby sem přijíždělo více našich studentů i učitelů. Jednak proto, aby lépe poznali Česko, a pak i proto, aby představili Německo. Ale tolik pozitivních příkladů, které jsme tady na gymnáziu viděli, by mohlo být vzorem pro ostatní české školy. A právě konkrétní příklady spolupráce českých a německých studentů představili nejen učitelé Jihlavského gymnázia, ale také vybraní studenti, kteří se projektu osobně účastnili. Šlo o projekt Käseke, což je německé městečko, a my jsme dělali výměnný pobyt se studenty, kteří přijeli nejdříve na týden sem do Jihlavy, prohlédli si město, nejbližší města, Brno, Prahu. A poté jsme my jeli do Německa a tam jsme navštívili také různá zajímavá místa v okolí. A společně jsme trávili čas různými aktivitami, také navázali jsme takové přátelství, dá se říct. Účastnil jsem se projektu Mezinárodní setkání mládeže, který pořádá město Neumark in der Oberpfalz. A tento projekt funguje už od roku 2001 a náplní toho projektu je to, že se ať už v Neumarktu nebo v nějakém jiném městě sjede asi 60 až 70 studentů, kteří jsou muzikanti a kteří utvoří dohromady symfonický orchestr a během 10 dnů se snaží nacvičit určité skladby, které jsou dopředu dány, a vyvrcholením celého toho projektu je mírový koncert. Spolupráce v oblasti školství se neustále prohlubuje. Na středních školách Vysočiny učí rodilý mluvčí a několik škol navázalo partnerství se školami v Německu. Já vidím, že se rozšiřuje počet škol, které mají partnerské svoje školy právě v Německu, jejich tuším 12 či 13. A to si myslím, že opravdu rok od roku vzrůstá. A ta potřeba těch škol, jak s nimi i třeba se potkávám a mluvím, tady je a těší se na to, takže opravdu ta spolupráce se prohlubuje, ale nejenom to, i v oblasti kultury a sportu, a právě mladé lidi k tomu přivést, to pořád beru, že je to nejdůležitější. Velvyslanec Christof Israng dále navštívil dům Gustava Mahlera v Jihlavě, firmu Boždízl Jihlava, kde jednal s vedením společnosti a také si prohlédl výrobu. Odpoledne strávil v Třebíči návštěvou židovské čtvrti a následně diskuzí s podnikateli a zástupci krajské hospodářské komory.